Dobrý den, dámy a pánové, zdraví vás Jana z ilearnczech.com a dnes se spolu podíváme znovu na zkoušku A2, kterou potřebujete, když chcete v České republice dostat trvalý pobyt. V roce 2023 se změnila úloha 3 a 4 v části mluvení, to už jste mohli vidět v mém minulém videu a dnes jsem si pro vás připravila řešení cvičení k úloze 3. Oficiální materiály ke zkoušce najdete na www.zkouškaa2.cz a právě tam jsem našla také ta cvičení, která v dnešním videu budeme dělat. Je tam modelový test zkoušky a přípravný materiál ke zkoušce. Podíváme se tedy na úlohu 3, kde musíte něco vyprávět v minulém čase. Nejdřív si uděláme 3 cvičení z příručky, z toho přípravného materiálu a potom vám ukážu ještě jedno moje řešení modelové verze testu, odlišné od řešení, které najdete v oficiálních materiálech. Jestli chcete moje videa podpořit, můžete si něco koupit na janaslav.cz. Například je tam PDF materiál nazvaný Mluvení úloha 1, 330 otázek a odpovědí. Jsou to jenom příklady otázek a příklady odpovědí, ale může vám to pomoct připravit se na tu zkoušku. A nebo pro vás možná bude užitečný přehled českého skloňování, české deklinace, nazvaný České skloňování do kapsy. Také je to materiál PDF. Předem vám děkuji za vaši podporu. A teď už pojďme na cvičení. V příručce na straně 107 najdete tohle cvičení, takže já vám ho tady teďka přečtu, můžete dávat pozor na výslovnost a kontrolovat, jestli jste to udělali správně. Nebo samozřejmě, jestli jste to ještě nedělali, tak teď zastavte video, sami si to napište a se mnou potom kontrolujte. Zadání je, že musíte doplnit slova, která jsou tady nahoře, ta slovesa, verba, na správné místo v minulém čase. Otázka je, co dělali kamarádky včera večer. Pojďme na to. Jaké je řešení? Včera po práci šli Hana a Dana nakupovat do obchodního domu. Chtěli si koupit nějaké oblečení na zimu. Myslím, že na tomhle místě taky můžeme říct potřebovali. Potřebovali si koupit nějaké oblečení na zimu. Hana potřebovala nové zimní kalhoty a Dana zimní svetr. A nebo Hana chtěla nové zimní kalhoty a Dana zimní svetr. Když všechno nakoupili, byly unavené a měli hlad. Sedli si proto do malé restaurace. Dana si dala malou večeři a Hana jen kávu a dezert. Chvíli seděli v restauraci a bavili se. Pak se rozhodli jít do kina na nějaký film. Koupili si vstupenky na nový český film, který začínal v 8 hodin. Domů se vrátili až o 10:30 večer. Takže v této úloze jste museli mluvit o 2 kamarádkách, takže na obrázku tam byly 2 ženy a vedle bylo pravděpodobně napsáno nákup, jídlo nebo restaurace a zábava nebo kino. Vidíte, že nemůžete pro každé z těch slov říct jenom jednu větu. Musíte vymyslet nějaké detaily. Další cvičení ze strany 114 v příručce, cvičení 6. Jak vidíte, máte tady jenom výrazy, jenom fráze vlevo, slova, tak jako můžou být ve zkoušce. No a vpravo už je vaše fantazie. Já jsem tady vymýšlela trošku více odlišné příklady, než máme příklad 0. Váš úkol v tomto cvičení je: řekněte, co dělal Adam a co dělala Eva. Například výlet. Adam byl na výletě v Praze, Eva byla žena, takže Eva byla na výletě v Brně.
ale stejně tak bychom mohli například říct Eva jela na výlet do Brna. A moje příklady: sport. Hrál s kamarády fotbal. Adam hrál s kamarády fotbal. A Eva cvičila každé ráno jógu. Dovolená. Adam jel na týden na chatu. Eva byla 14 dní u moře. Číslo 3. Jídlo a pití. Dal si svíčkovou z knedlíky. Pozor, jestli řekneme jméno, si bude na jiné pozici. Adam si dal svíčkovou z knedlíky. Eva večeřila v italské restauraci. Zábava. Adam šel na rockový koncert. Eva byla v divadle na baletu. Nákupy. Adam jel do obchodního centra. Eva šla na nákup do Alberta. Doufám, že vám to pomohlo. Samozřejmě můžete mít i jiné varianty k tomu tématu. Další cvičení. Cvičení 7, taky ze strany 114 v příručce. Váš úkol. Odpovězte na otázku podle příkladu. V odpovědi použijte minimálně 3 verba, 3 slovesa, v minulém čase, v préteritu nebo v infinitivu. To není tak lehké, když tady nemáme hodně místa, ale zkusila jsem to. Jejich příklad je, co dělala ta žena o víkendu. A nápověda, indicie, domácí práce. Co to jsou domácí práce? No. Žena o víkendu vařila, uklízela a prala. 1. Co dělal o víkendu mladý muž? Sport. Mladík nebo mladý muž běhal, hrál fotbal a posiloval. Jak se učil Tom na zkoušku? Kurz. Tom chodil do intenzivního kurzu, studoval gramatiku a poslouchal rádio. 3. Kde oslavovali přátelé zkoušku? Chata. Oslavovali zkoušku na chatě. Grilovali maso, pili a zpívali. Proč jela Lenka do Německa? Práce a studium. Jela do Německa studovat, ale taky tam pracovala. Takže tady máme jela, studovat, pracovala. Proč nejeli Dvořákovi na dovolenou? Nemoc. Nemohli jet na dovolenou, protože jejich dcera byla nemocná. 6. Co navštívili seniori o víkendu? Praha. Seniori jeli na exkurzi do Prahy, prohlédli si Pražský hrad a šli na Karlův most. Kde byla Martina o víkendu? Hory. Martina jela na hory lyžovat, chodila do sauny a odpočívala. 8. Co dělali Horákovi v neděli? Návštěva. Horákovi šli v neděli na návštěvu k babičce, jedli bábovku a pili kávu. 9. Proč nepřišel Igor na kurz? Práce. Igor nemohl přijít na lekci, protože musel být v práci a dokončit projekt. 10. Co dělali Markovi na dovolené? Moře. Markovi chodili na pláž, koupali se, potápěli se a opalovali se. Tohle není jediné správné řešení, to je jenom inspirace pro vás. Tak a teď poslední věc, kterou jsem si pro vás připravila, je jiné řešení modelové verze úlohy 3. Zadání je vyprávění v minulém čase. Musíte mluvit sami, asi 1 minutu, musíte odpovědět na otázku nahoře, vlevo a použít všechny 3 situace, které najdete v textu
vedle obrázku. Nesmíte zapomenout na žádné slovo, na žádnou situaci a musíte mluvit v minulém čase. Otázka je, co dělali ty dvě kamarádky v pátek večer? A odpověď je nakupování, restaurace, kultura a zábava. Tak jaké je možné řešení? To je Míša a Nikola. Jsou to kamarádky, které spolu bydlí. V pátek večer šli spolu nakupovat do supermarketu, protože už doma neměli jídlo. Koupili pečivo, maso, sýr, ovoce a zeleninu a jeli domů. Ale nechtěli vařit a proto šli ještě do restaurace, která je blízko jejich domu. Byla to italská restaurace. Míša si dala pizzu a Nikola těstoviny. Taky pili červené víno. Když dojedli a zaplatili, vrátili se domů. Převlékli se a šli na diskotéku, protože rádi tancujou. Byli v klubu dlouho a přišli domů hodně pozdě. Byl to hezký večer. V tomhle textu bylo 92 slov. Tak doufám, že vám to pomohlo a jestli hledáte více užitečných videí a cvičení, najdete je na ilearnczech.com. Udělám další video, ve kterém najdete cvičení k úloze 4. A jestli budete mít brzo zkoušku, přeju vám hodně štěstí. A samozřejmě nezapomeňte, že jestli se vám moje videa líbí, dejte prosím like, sdílejte to někde na sociálních sítích a přihlaste se k odběru mého kanálu. Naschledanou!